děláš to, co jsi přece vzala. No nekřikni. No a my bychom strašně rádi semka pozvali Paula McCartneyho. Pijte tak, aby prostě to nemělo silný vliv na vaše hraní. Nejseš ve filharmonii, ale zase. Hej, holoto, chovejte se slušně, prosím. Tohle jsou několikanásobně větší akce, všechno. To mě vyšlo rozpočet na 2 400 000. Což jsme jakoby trošku v hajzlu. Vždycky mám to stavební spoření. Nesmí to slyšet tata. Já se asi zatím neuvědomuji, jaký to je velký jméno. Já potřebuji, aby to neklaplo. Mně to dochází až jako dneska. Tyhle. Už je to za náma. Takže vsázím na jednu kartu. A buď to vyjde, nebo to nevyjde. Mám strach, abych ten život prožil naplno. Všechny sny si splníme. Myslím si, že se dají dělat skvělé věci a jedno, odkud člověk je. Ten orchestr tady nemusí být jako dlouho. Dokud ten orchestr tady je a dokud to spoje tolik lidí, tak je to fakt nejvíc. Já jsem Beatles nikdy neměl moc rád. Kubo, tak teď tě normálně všichni zabijou. Já vím, no, ale já se k tomu jako přiznám a jsem ochoten líst rizika.